Když to je taková odlehčená věc, já jsem poslední dinosaurus a anarchista mezi váma, který ještě nepřešel na žádnou formu Unixu nebo FreeBSD alias macOS. A v podstatě já funguji na jednou z historických důvodů, drží mě na jednou z tři věci a dvě z nich vám ukážu. První z nich je ta, co se jmenuje takhle AltaP Salamander, která je prostě můj oblíbený file manager, kterým pracuji už léta. A ten má takový množství geniálních zkratek a všeho možného, až prostě jsem se s ním zžil a bez ní dneska pořádně neumím fungovat, respektive s ním fungovat tak 20x rychlejš. A druhý to je ten editor, který má pro mě dvě základní výhody. Jedna z nich je ta, že vždycky, když mi upadnou dosa na klávesnici, tak najdu nějakou novou klávesovou zkratku, která funguje úplně geniálně a oblíbím si ji. A jak se jmenuje tady to? PSPAD. Druhá věc na něm je, že jsem si ho nainstaloval asi před 10 lety verzi 4.56 a od té doby na ní je dobře, že novější není. Nemusím si nic nového učit. No, tak nějak. Takže to je vlastně celý, jako zbytek není zajímavý. Ono to má jednu zásadní nevýhodu, to je, že to funguje akorát na Windows, byte psaný původně, myslím, v Delphi. A pak to má samý výhody. Ono dneska, když si to porovnáte se Sublimem, tak to není ničím zajímavý. Je to v podstatě horší, nebo v nejlepším případě skoro stejný, ale ne úplně. A výhoda je taková, že v době, kdy jsem začal používat, tak byl tenkrát Notepad++ v plenkách. Existoval nějaký UltraEdit a ještě milion dalších klonů Notepadů, každý uměl něco jiného. A tady ten byl první, který uměl všechno. Sice ho nikdo neznal, nikdo nepoužíval, ale tady dole možná zaznamenáte, že to umí jako Python dobře. Umí to Unix, protože to rozeznává Unixový konce řádků, což v době, kdy Windowsy fungovaly na všem, tak nebylo úplně obdobný a všichni řešili takový ten strašně dlouhý řád v tom Notepadu, protože ten to neměl rozlámat. Umí to UTF-8 a milion dalších věcí. Nemusím vůbec nic představovat, všechno je to stejné, takže to umí stejně jako Emacs, to umí klávesu, nebo jít nahoru a dolů a takovýhle. Pak to má velkou spoustu funkcí, které já prostě už nemusím řešit, jako prostě nějaký umím z hlavy, takže třeba klávesová zkratka, která teďka není moc vidět tady s tím fontem, mě kamera řekla, že to mám mít černý, tak jsem to předělal na černou, kterou neumím, ale prostě existuje klávesová zkratka, která mi samozřejmě kus kódu, teďka momentálně jsem vůbec nechtěl udělat tohleto, ale to nevadí, takže existuje klávesová zkratka, kde prostě vem kus kódu a prostě ho zakomentuju, jo, třeba jenom takhle. Umí to samozřejmě takové ty obyčejné věci, které umí každý slušnější editor, jako, já nevím, syntax highlighting neřeším, umí to posunout kód, já se omlouvám za tu viditelnost, prostě mám jiné barvy, takže to umí prostě posunout blok o 4 znaky doleva doprava podle toho, jak to potřebujete. Umí to klasicky našeptávač, který já jsem v životě nepoužil, ale myslím, že když tam napíšu nějaký, já nevím, imp a zmáčknu control mezera, tak se třeba něco stane, anebo taky nestane. Já jsem to fakt nepoužil 100 let, ale má to nějaký našeptáč, akorát neumím to zkratku, protože ji nepoužívám. Umí to hledání přes regulární výrazy, najdi a nahraď takovýma těma skupinama v regulárních výrazech, takže není problém najít nějaký dvě slova, prohodit je a takovýhle věci. A prostě je to skvělý, no. Máme tam dáme vpravo takovou tu svislou čáru na 80. znakově, těm špatný studium místo, že to překračuju. A to je asi celý. Umí to projekty samozřejmě a tyhle ty všechny věci, ale já jsem takový z těch, co mám rád velký okno a okolo žádný balast, takže tam ukáže čísla řádků a umí to samozřejmě všechno ostatní, co umí skoro Sublime, kromě načítání textu online nebo konfigurace a umí to skoro všechno, co umí Emacs, kromě XMBet a podobných věcí, ale jinak je to teda Windows only, no, což je zásadní nevýhoda. Já už asi rok a půl přecházím teoreticky na Sublime, ale ještě jsem ten krok, první krok neudělal, takže s tímhletím nějak žiju a líbí se mi to, no. Jo? Tak to je aspoň první dobrá zpráva. Tak jo. Zase proč přicházet, když nejde? Jo, jako já to používám fakt 10 let, takže já už dneska ty zkratky neřeším, já prostě s tím jedu, no. Má to třeba taková dobrá zkratka, kterou taky nepoužívám, ale vím, že tam je, takže když mám Ctrl-Shift-E, tak také dostanu u zdrojáků, který neznám, tak dostanu takovouhle jakoby strukturu, řekněme. No, vím, že třeba pro mě je dobrý to, že já, jako pro mě programování není to hlavní, co dělám a ten editor se poradí skoro se vším, jo, takže já tam do toho hodím nějaký soubor úplně neznámýho typu a ono buď to schroupne a udělá syntax highlighting, anebo mi aspoň třeba hodí jako takhle, pardon, to je asi něco jiného, co jsem nechtěl. Umí to hexamot, který teďka momentálně nevím, jak se pouští, ale vím, že tam je. Poradí si prostě s binárníma souborama, stejně jako vím a podobně.
Samozřejmě takový ty blbosti, jakože v Pythonu, když napíšu dvojtečko, tak mi další řádek odsadí a to už jsou standardy, umí to linter, takže, nebo respektive umí to volání externích programů, takže já na Alt F9 mám to prostě klasický linter, takovýhle obyčejný a je to prostě tak nějak to běží. Tak jo. Co byl ten třetí program? Ty jsi říkal Salamander PSP? Ne, já jsem říkal, že jsou tři důvody, co mě drží u Windows. Ten třetí není program. To je taková ta věc, že vždycky strašně spěchám a vypínám počítač, jak se mi objeví, nevypínejte počítač, Insta 15 aktualizací. A to je taková perverzní zvrhlost, že mi to ještě drží u Windows.